Já se strašně moc omlouvám. Vlastně to se neomlouvej. Stejně bychom to dneska nestihli, já za chvilku jdu na magistrát. Ne, vážně se nic neděje. Přinesu ti vodu, jo? Já jsem měla vždycky všechno v pořádku, Lumi. No právě, to bylo trošku divný, ne? Všichni jsme si vedle tebe připadali jako pitomci. Petruš, podívej se. Já jsem... Co ti je? Mám křeč jako prase. Ježiš, to je bolest. To mám z toho kola, víš, byl jsem na kole. No tak, sláva. Aspoň k něčemu je ta křeč dobrá. Je. Yeah.